vlastně, já si tam u novýho videa, ono to tak vypadám, ale před chvilkou jsme tak nějak vstávali a dali se trošičku dokupy. Ale teda tady ten úvod otáčím trošičku později, než celý video začalo, protože jako vždycky jsem začala, zapomněla natočit úvod, což je u mě asi klasika. I úvody, i konce videí, protože zásadně zapomínám natáčet. Takže já ho natáčím takhle dopředu. Mohli jste vlastně vidět už, že jsme byli dlabat dýně na dýňobraní, což mě teda trošičku zklamalo letos, jelikož tady takhle opřu, jelikož když jsem byla mladší, tak jsem vždycky pracovala na dýňobraní v zahradním centru. Pomáhala jsem tam a vždycky to bylo hrozně hezky, děti měly, plnily různý úkoly. Za to vlastně pak dostávají takový samolepky. No a dostávají samolepky a pak jste měli třeba slevu na tu dýni a tak. Nebo když jsem tam byla pak podruhý, tak tam bylo, že jsme byli oblečený za různý pohádky bytosti nebo za nějaký strašidla nebo za cokoliv, což mi přišlo hrozně super. A vždycky to bylo ve zahradním centru, kde bylo teplo a letos jsme tam přišli, žádný úkoly pro děti tam vůbec nebyly, žádný postavičky tam taky vůbec nebyly, nebylo to ani nějak vyzdobený nic, akorát tam prostě byly daný tři stohy, kde seděla paní, která nám pomalu ani neřekla, kde se máme vzít dýni, nic. A ještě k tomu to bylo venku, nebo ono se to dalo celý zavřít, ale měli to otevřený z obou dvou stran, takže tam byla fakt zima, jsme tam seděli v bundách. Takže v bundách, nebo rádi měl teda košile na sobě, jenom jim bylo teplo vrej, ale jinak teda tam byla zima a vesměs to bylo celý a na konci člověk dostal akorát diplom a tím to končilo. Takže mě to teda popravdě strašně zklamalo, čekala jsem na toho trošičku něco víc. Těšila jsem se na to, řekla jsem vlastně i kamarádce, ať jdou s náma, že to bývá super, ale to tady to. Takže jsem to byla taková smutná, že jsem tam ještě táhla a vesměs to nebylo o ničem. Že když jsme si ty dýně vzali domů a dlabali to třeba u nás doma všichni, tak by to bylo mnohem lepší, víc tady. No a v sobotu jsme byli ve strašidelný zoo. Cože? Ble. Co ble? Co je fuj? Na celý strašidlo. A líbilo se tě v zoologický? Jo. Jo? A jaký tam byly zvířátka? Lara! Cože tam bylo? To tam byl kozel. Kozel byl velký, viď? A co tam bylo ještě za zvířátko? Já tam... Granulky si dala kozám? Kousek malo. A co tam bylo za zvířátko ještě? Co? Cože? Ta. Babička. Babička není zvířátko, ale přece. Jaký tam bylo zvíře ještě? Ještě. Strašidlo. Strašidlo tam byly taky, ano. Ale zvířátko bylo jaký tam ještě? Co tam bylo ve vodě? Toto. Krokodýl, viď. A Lara. Pak tam byly ještě nahoře dva takový velký chlupatý. Tak. Král tam byla taky, ano, ale tady to bylo co? Lvy? Lvy tam byly přece, viď? No, byly tam. Pak tam bylo co ještě? Cože? Cože? Kozely. Kozy si říkala už. Tam bylo ještě kapy. Kapy. Kapy pary tam byly, ano. Jen už to ty pary. No zoologický jsou, ale líbilo tě tam? Jo. Jo? To, to jsem dělal, to ty jo, no, takže to je stelčí názor na zoologickou, že tady jsou to ve strašidelný zoo, tady u nás na Hrádečku v Pěný. A určitě vám to můžu doporučit, jak tu zoologickou, tak je fakt, jsou taky nějaké akce, hrozně to překvapilo. Byly tam různý strašidla, byly tam ježibaba, kde jsme dělali nějaký lektvar, pak tam chodil upír, a tam byl nějaký duch, koho jsme ještě potkali? Ještě upíra. Cože, upíra, ano, jsem říkala, dostala se jí zátko od něj, viď? Jo, bojím se. No, a měli tam spoustu vyrábění pro děti, malování na obličej a fakt to bylo moc hezký, hrozně hezký výlet to bylo, to jsme se moc užili.
Takže to jste vlastně mohli vidět už, no a pak vlastně už natáčím tenhle úvod, takže jsem vás takhle jenom chtěla přivítat. Užijte si tohle video. Byla podívat jenom se Slavčou v Kiku, protože tam mají mít, měli mít kolekci Grinche nebo mají a chtěla jsem tam právě koupit tady ten overall, který teda jsem sehnala. Je to teda velikost 9804, ona má teda větší, ale už jako velikost, ale tady to vypadalo, že by to mohlo být, tak ten jsem jí teda vzala a ten se mi strašně líbí, že ho máme rádi toho Grinche obě dvě. Tak snad jí bude. Měli mít ještě mikinu dámskou, ale to měli úplně vyprodaný. Pak, co jsem jí koupila v Kiku, tak bylo do adventního kalendáře. Tady ty nažehlovací korálky, já jsem to měla hrozně ráda jako malá. A tady je právě takhle vzor stromečku, stojí to 25 korun, ale ten vzor je samozřejmě jenom papír, takže se může pak používat i normálně. A pak jsem jí dělala ještě taky dlouho sobíka. Taky za 25, což mi šlo hrozně super, takže takový tip pro vás. Pak jsem tady vzala naší Adelce k narozeninám ještě tady tu panenku Evičku s pejskem, protože dostanou k Vánocům ten domeček Barbie, co má naše Stelča. A že chtějí taky menší panenky spíš než Barbíny, takže jsem jim tam koupila takovouhle panenku. Mně se teda strašně vypadá hrozně hezky,
I s tím pejskem je to přijde super úplně. Takže to jsem jim vzala, to stalo 150 korun, ty naše hlavačky 25 a tenhle overall stalo 199. Já jsem na něj měla nějakou slevu ještě nebo co. No a pak jsem tam z toho čatary vzala pěti s pepinou. A pak jsme byli v Penny nakoupit a tam jsme objevili tady ty moje první samolepky, třpětivý Halloween. Já jsem jim to vlastně dávala minulý rok i do balíčku od Mikuláše. Akorát samozřejmě vánoční a teď jsme narazili na tyhle halloweenský. A jsou hrozně super, je super, že mi napsáno vždycky na nějaký stránku to patří a je tam více jak 255 samolepek, některý jsou i třpitivý a tak to se nám líbilo, takže budeme spolu lepit. No, takže to by byl můj nákup, pak jsem nám koupila dvě věci v Kiku pro miminko od Nikči, ale já vám to nechci ukazovat úplně, protože Nikča na ty videa kouká a chce, aby měla nějaké překvapení aspoň a tohle teda je fakt boží, já jsem z toho úplně hotová a mít malinký miminko, tak se to beru taky. Takže jenom co vám jenom chtěla ukázat. Ty máš i ten pupek jako Grinch. Ten měl taky... Dneska už nám přišel jídelní stůl, konečně, takže budeme konečně jíst normálně jako lidi a ne na gauči. Je teda z Mebelixu a přijeme hrozně super, obyčejný, bílej, dřevěný, takhle dřevěný židle jsou, ale hrozně se mi líbí, ty židle nejsou rovný a jsou tak nějak jako do takového, nevím, trouhelníku takový zaoblený. A je teda hrozně přesně super a je dobře vejškově ty židle, že i sločary se na to sedne, tak došáhne dobře na ten stůl. Že nemusím kupovat žádný nějaký podsedák, já chtěla koupit pro ní ten dětský vyvýšený, ale nakonec vůbec není potřeba. Takže z toho mám radost, že to tady takhle máme. Máme to tady v takový chodbičce, nebo jak to říct. To je vlastně i komodu. A jo, je to fajn, hrozně se to líbí, mám z toho hroznou radost. Super, že můžeme všichni jíst, můžeme tady se stoučilo, dneska jsme tady vlastně modelovali, dělali jsme tady sopku a to, takže to super, že máme takové místo, kde můžeme být spolu a ne, třeba vždycky jsme to dělali v obejváku a tam je to takový naprd, takže se vám jenom chtěla ukázat, mám tady teda hroznou radost a určitě vám ho můžu doporučit, když tak vám hodím do popisku odkaz na ten stůl, kde se třeba někomu líbil, nebo to tak vám ho tam vložím. Zdravím od dalšího dne. Dneska je teda středa a jsem byla u babičky v Sudole, pak jsem byla u kamarádky pro kuchařky, ona si udělala svoje kuchařky, tak jsem si pro ní byla a teď jsme tady v Rakousku v Lindu na dětském hřišti, který je teda úplně skvělý, tady je toho strašně moc a je super, že je celý oplocený, tady vzadu vlastně rybní, takže taky příjemný tady být, tady velký houpačky i pro velký, pro dospělý, je taky moc fajn tady. Takže dnes ho se stočil a pak jdeme do obchodu a jdeme domů. Dneska teda strašně fouká vítr, ale je krásný.
akorát mi přišel balíček ze stránky ekonia.cz, a chtěla jsem se s váma rozbalit. Není to teda žádná spolupráce, ale dostala jsem, viděla jsem to u kamarádky doma a hrozně mi to vonilo, tak jsem si to už taky pořídila. Tady jsou nějaké vzorky od Nobilis Thelia, sklidňující maska avokádová a sklidňující krém a topik. A podíváme se spolu. A přišel mi takovýhle balíček od značky Tierra Verde, doufám, že to čtu správně. A je to teda séra osvěžovače a esenciálního oleje s odpařovačem. A mě to strašně vonilo u kamarádky a musela jsem se to pořídit. Voní to fakt krásně, úplně vánočně, je v tom nějaký pomeranč, hřebíček, skořice, borovice, je to všechno v biokvalitě. Je to vlastně všechno eko, je to veganský a přijde to hrozně super i jako takovýhle dáreček někomu, mají to krásně zabalený. Ale jdem se to teda spolu otevřít. Takhle se teda, tady se nachází teda ten osvěžovač vzduchu a má taky to krásný balení, je to teda skleněná lahečka a voní to úplně nádherně, takže to bylo v balíčku, pak u toho je vlastně i takhle esenciální olej, 10 ml má. Já jsem teď začala celkem často používat do aromalampy, to díky Lehe, díky kamarádce, která používá často, tak jsem se ho pořídila taky a to voní teda úplně božsky. A je teda k tomu ještě v balíčku takovýhle keramický odpařovač, tam se nota Tierra Verde, z druhé strany je strom. A je super, že na tom můžete nakapat ten esenciální olej a ona vám to bude vonět. Takže mám v plánu, že to dám do auta jako vůni a bude to tam vonět úplně krásně Vánocema. Takže jsem vám to teda chtěla takhle ukázat, je to takováhle sada a přijím to teda hrozně super i jako dárek a voní to fakt nádherně, hrozně moc mi to voní, takže jsem ráda, že to přišlo už a že se to pověsím do auta asi už teď, i když to bude podzim, ale já už jsem tak nějak vánočně nalazena, takže to mám radost. Já mám tady tak hodně na popisku videa, mají znamenat nějakou akci, tak doufám, že ji třeba ještě i stihnete. A takový hezký i obal, že to nevypadá špatně, když to ní dáte třeba nevím, na záchod nebo někam. Takže to jsem vám chtěla ukázat. Tohle já si dodám hned do aromalampy a nadám si to i na ty keramické tu ozdobu. Já jsem si před minulý rok jsem si kupovala takovouhle ozdobu ve tvaru. Já ji vypnu stejčku. Sněhový vločky a je to na stromeček, takže to nakopu možná i na to a bude mi nám volit z toho i stromeček. Ještě jsem vám chtěla ukázat dvě kuchařky, které jsem si pořídila a vydala je vlastně kamarádka Aneška, která chodila se mnou do školy, nebo ona byla o rok nebo o dva výš, chodila s Myškou do třídy. A ona hrozně ráda vaří, peče a všechny ty její recepty vypadají úžasně. A ona si z toho udělala dvě kuchařky. Tady tu první už vydala někdy před 4 rokama, myslím, že říkala. A teď si vydala tady tu druhou. Tak jsem si ji chtěla pořídit, protože už jsem podle ní vlastně dělala ty skořicový šňáky přes noc, které jsou úplně luxusní. A pak jsem podle ní dělala skořicový sušenky, které jsou taky výborný. Takže jsem si takhle pořídila od ní dvě kuchařky. Najdete ji na Instagramu jako Pekáček štěstí. Já vám toho dám do popisku
do popisku videa a má to teda takhle vlastně takhle vlastně udělený, má to rozdělený i na kapitoly, tady má třeba domácí medovník, takže ten určitě zkusím, protože ten mám strašně ráda. A ta kuchařka je fakt tlustá, tady člověk má ještě místo na nějaký poznámky, což mi přijde super. Má to fakt hrozně hezky udělaný, nemá bonusové recepty, pak to mám rozdělený, myslím, že na sladký a slaný. Ostatní italský kuchyně, slané věci, polívky a tak. Má tam i cukrový, což je super, hned jsem se tam našla jeden recept, který chci vyzkoušet, protože jsem chtěla, že bych chtěla tady ten chci vyzkoušet, tady ty kakaové dorletky, protože jsem si říkala, že bych chtěla vyzkoušet nějaký, udělat nový typ cukrový, který normálně nedělám a mít to takovou jako tradici, že jsem ho začala dělat s naší stelčou vlastně, takže zkusím asi ten, no a tady je vlastně ta druhá. Vezmu si to stejný, co předtím jakoby vzhledově a všem je to hrozně super, mám z toho fakt strašnou radost, je to hrozně hezký a dělám toho fakt strašně moc a jsou to takové recepty, které člověk dokáže udělat každý sám a není to nějaký úplně, já nevím co, bohu ví jaký recepty, takže z toho mám fakt radost a tak jsem to chtěla takhle ukázat a dávám do popisku její Instagram a tam je to taky spoustu receptů. Já bych se chtěla s váma pro tenhle vlog už rozloučit. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát samozřejmě like, jako vždycky, komentář, odběr a můj rád za jakýkoliv sdílení. A příští video už bude asi z nejspíš Teplic, kam jedeme vlastně v sobotu, ale uvidím třeba ještě mezi tím, co stihnu přidat nebo tak. Ale každopádně čím bude z Teplic, takže trošičku nějaká změna než teďko. Tak doufám, že tam něco nějak podnikneme, aby to bylo zajímavý i pro vás. Takže doufám tak, že se mějte krásně, užijte si hezkýho podzimního počasí a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!